jsem ten dnešní večer trošičku koncipoval tak jako víc jakoby k té své aktivitě a že jste tady dělali tak krásnou atmosféru, tak ještě přesto, že té hudby už rozhodně bylo dost a dost, ale vzhledem k tomu, že máme před Vánoci už vlastně za méně jak měsíc, tak jsem si tady připravil sice jenom pouze z not, ale tak trošičku nějakou vánoční hudbu. Je to vlastně taková v podstatě písnička od Johna Rattera, To Bless You and Keep You, což je vlastně v překladu Žehnej ti pán a zachovej tě. Takže si ty poslední ještě asi na minutku nebo dvě ještě užijte a už se zkuste ponořit do té vánoční atmosféry. Já vám hrozně moc děkuju za pozornost. Děkuju nejenom těm, kteří vydrželi až do těchto úplně posledních chvíl a doufám, že se nevidíme naposled.